Jestli hrajete Counter-Strike, tak jste si asi všimli tohohle nového updateu. Přidali nám Genesis Collection, nahradili nám místo jedné kejsky tenhle ten Genesis tablet. Ještě k tomu přidali tady tuhletu featureku, že když jste ve hře, tak se můžete kouknout na loadout vašeho teammatea. Ten tablet buď můžete dostat jednou za týden, vám může padnout z Active Duty drop poolu místo kejsky, a nebo ho můžete koupit na Steam Marketu, momentálně je za 2,60 €, s tím, že do budoucna ta cena půjde určitě dolů, čím víc lidí ho budou dropovat. Není to tak populární item, protože lidi nemají ten dopamin z toho, jak se tam točí ty skiny. Máte takhle tablet, můžete buď tu nabídku odmítnout nebo přijmout. Když ji odmítnete, tak máte 5 šancí získat nějaký z toho skin. Když to odmítnete 5krát, tak se ten tablet zničí a celkově odstraní. První nabídky tak jsou crazy. Za Factory New skin ve StatTrak verzi $1,500, tím, že když víc lidí budou tyhle ty skiny odmítat, tak ta cena jde dolů. Je to takový divný princip, moc to lidi nemají rádi, což se nedivím. Přijde mi to úplně useless, tahle ta kejska. Potom hned den, co vydali tenhle ten update, tak vydali další update, a to, že hráči z Belgie, Nizozemská, Francie mohou nově dešifrovat své terminály. Co to vlastně znamená? Znamená to, že oni můžou dát na to X-ray. Tyhle ty zemi mají, že vy, když otevíráte kejsku, vy ní nemůžete točit, nemůžete dostat z toho ten dopamin, ale už předem víte, co z té kejsky dostanete. Neznamená to, že můžete takhle do nekonečna se koukat do kejsek, co v nich je, ale znamená to, že vy jednu kejsku takhle proskenujete, víte, co dostanete, a od té doby nemůžete otevřít další kejsku, dokud ji neotevřete. Proč to takhle je? Je to, protože jsou to jenom evropské země, které mají hodně regulací. Oni to berou jako formu gamblingu, což mají pravdu. Kejsky jsou gambling jenom ve hře a tyhle ty zemi zabanovaly celkově ty kejsky a takhle tu regulaci obešli díky tomu. A myslím si, že poslední dobou celkově Valve má tlak z více zemí ohledně gamblingu, takže si myslím, že tady tahleta Genesis Terminal je jejich věc, jak chtějí obejít tuhletu restrikci, protože si určitě očekávají od více zemí podobné věci, co udělali ve Francii, Nizozemsku a Belgii. Jak vidíte, ty skiny mají celkem velkou cenu. Na to já jsem čekal, že nebudou mít takovou velkou cenu, protože svým vzhledem nejsou nějak speciální a celkově ten způsob získávání těch skinů přijde mi divnej. Vemte si, že nějaký člověk si koupil ve StatTraku Factory New skin za $1,500 a potom byli nějaký lidi, kteří to odmítli a pak to někdo koupil třeba za 500 nebo $600. Nelíbí se mi ten systém, líbí se mi starý systém kejsek, tak to má hodně lidí, nemyslím si, že to bude tak populární a vlastně si musíme počkat, jestli s tímhletím systémem oni budou pokračovat. Já si myslím, že to je nějaký test od nich, jestli se tímhletím kejskám bude více dařit než předešlým, což si nemyslím, ale museli bychom počkat na další kejsku, než vydají, což bude trvat, i když tenhle ten týden lidi očekávají, že odstraní tu galerii kejsku, protože 2.10. tak to bude rok od toho, co přidali Armory Pass, takže lidi očekávají, že tenhle ten datum oni odstraní tu galerii kejsku a nahradí to něčím jiným. Já si myslím, že nahradí pouze tu Stickercraft kolekci a Graphic kolekci, protože jestli si pamatujete, když Valve vydalo Armory Pass, tak to začínalo pouze s touhletou galerii kejskou a až potom později ty hry přidali Fever kejsku. Samozřejmě se to tak nemusí stát, protože pokud tam dají další kejsku, bude to pro ně znamenat další revenue, více peněz, takže dost možná ji tam přidají a jestli to tak udělají, tak aspoň uvidíme, jestli se Valve chtějí fokusovat na tenhle ten nový systém, nebo se budou držet toho starého systému kejsek. Jak můžeme vidět, tadyhle Seal Genesis Terminal, Active Duty Drop Pool a nahradila to Fracture kejska, která hned potom, co to oznámili, tak vystřelila nahoru na ceně, šla až na nějakých 91 centů z 45, ale teď to zpátky kleslo na 57 centů, což nedivím se, tohle je absolutně přemrštěná cena. Když se podíváme na CS Stonks, tak Fracture kejska v odhadu má nějakých 213 milionů supply, což je strašně velký supply. Jo, z dlouhodobého hlediska ten supply prostě půjde dolů, lidi to strašně otevírají, ale zase na druhou stranu počtově těch kejsek je strašně moc a bude trvat, než to bude mít nějaký větší price movement. Co se týká market capu, tak to není zas tak dole, je to oproti tady all time high za nějakých 5,5 na 5,38
45, což není zas tak velký rozdíl, já bych čekal, že to bude větší pád, jak jste viděli tu manipulaci těch Factory New skinů celkově, tadyhle například Hot Rod za posledních 60 dní, pořád plus 40%, za posledních 24 minus 0,5, to je nic. A ty samolepky, o tom ani nemluvím, ten Evil Genius, pořád to klesá a myslím si, že to ještě chvilku bude klesat, protože tahle ta cena na to, jak velký supply je, tak mi nepřijde úplně věrohodná, ale čeho jsem si všiml, tak teďkon na Steam Marketu je nový item, který dost rost na ceně. Jak vidíte, před měsícem jste ho mohli koupit za 63 centů, před pár týdnama za 1 euro, 3 eura a momentálně stojí 7,8 euro. Je to možná nová samolepka, co Číňani zase pumpujou, nebo nějaký lidi se vytvořili skupiny, inspirovali se Číňanama a manipulují to. Jenom chci ještě říct, že záměrná manipulace skinu kvůli profitu, tak je to banovatelná věc, můžete dostat trade ban od Valve, takže bych se toho neúčastnil, ale je těžký samozřejmě poznat, kdo to manipuluje a kdo to kupuje. Tak na závěr ten Genesis terminal, já si nemyslím, že to bude nový způsob otevírání kejsek, pokud samozřejmě většina evropských zemí teďkon bude nalíhat na Valve, budou říkat, že to je gambling, ať si něco dělají, tak je dost možný, že tohle bude ta budoucnost, ale nic takového nebude. Ta kejsky, jaký známe doteď, podle mě budou dál pokračovat, protože to je ta věc, kterou hráči mají rádi. Tenhle ten terminál celkem nemají rádi, na Twitteru to dost hejtí, takže snad se nemáme čeho obávat a nebude tohle nový způsob otevírání kejsek, protože to by bylo hrozný. A ještě další věc, kterou jsem chtěl říct na závěr, je ta gallery kejska, kterou budou odstraňovat. Nějaký lidi polemizují nad tím, že to dají do třeba rare drop poolu, což jeden člověk, který mi psal komentář včera, tak jsem mu to psal. On mi říkal, že to je jako hloupost, protože ty tu gallery kejsku v podstatě musíš koupit, musíš mít ty armory pásy, aby si to mohl claimnout za peníze. Dost možná to dají do discontinued cases a jestli se tak stane, tak si myslím, že dost možná uvidíme podobný cenový trend, jako třeba u Riptide casky z dlouhodobého hlediska, protože lidi to budou strašně otevírat, bude se jich odstraňovat hrozně a už jich nikdy víc nebude. Takže jestli toho 2.10. tu gallery casku odstraní, tak to je skvělá investice na dlouhodobý držení, protože cokoliv, co je discontinued, tak prostě z dlouhodobého hlediska jde strašně nahoru, zvlášť když to je něco, co lidi otevírají a lidi jsou degeneráti a budou to otevírat prostě furt.